Dobrý večer. Já teda budu o trochu delší než pan Michal, protože trochu cítím odpovědnost, že přece jenom je nějaká šance, že se budu podílet nejenom na debatách o hospodářské politice, ale že ji budu dělat, tak třeba není moc velká, ale nějaká existuje. A vítám tuhle tu debatu, protože si myslím, že se politická situace v České republice dramaticky změnila. Ne, že by jednou už významné období nevládla sociální demokracie, ať už jako menšinová vláda v době oposmlouvy za Miloše Zemana, kdy sice to byla vláda sociální demokracie, ale v jistém smyslu byla kontrolovaná hlavním pravicovým protihráčem a tím je omezovaná. A nebo jak byly ty další vlády v letech 2002 a 2006, to zase byla středolevá koalice a byla to vláda nepochybně omezovaná těmi pravicovými subjekty. Byť jako já musím říct, že Unie svobody se vždycky byla v prsa, jak je pravicová, potom za funkce byly ochotny dělat téměř cokoliv. Ale to je jiná historie. To co je teď bude nejspíš jiné, je to, že bude nutná levo-levá debata, protože moje strana ještě může udělat řadu hloupostí a začít se hádat. Nicméně se zdá, že i kdybychom náhodou dosáhli úplně stejný výsledek jako v minulých volbách, to je v roce 2010, tak ten zásadní rozdíl je, že se nenajde uskupení pravicových stran, které by nás obešlo, jak se to stalo po těch volbách 2010. A prostě sociální demokracie byla marginalizována. O to více je třeba ta debata, protože většina těch schémat předpokládá nějakou participaci, byť nepřímou KSČM. A samozřejmě předpokládám také zapojení i jiných směrů, než je, řekněme, ten levostředový mainstreamový směr sociální demokracie, který se hlásí k tomu, jak to v Evropě dělají sociální demokraté v Německu, v Rakousku a samozřejmě velká inspirace, když ty důrazy klademe s kolegy možná na některé jiné místo, je samozřejmě Skandinávie. Ale jsou nepochybně i jiné názory, radikálnější, a tu debatu budeme muset, anebo já nevím, co přesně představuje komunistická strana, takové, řekněme, skutečně levicovější. A budeme muset vést nějakou debatu, protože mám trochu pocit, že jak komunisté, tak ty alternativy neprošli tím, co prošla sociální demokracie po roce 98, protože před rokem 98 jsme měli také soubor nejrůznějších představ a ty potom byly konfrontovány s realitou toho reálného života, že ta vláda musí fungovat dovnitř, navenek, musí nějakým způsobem vyjít s mezinárodními institucemi, investory, potřebuje práci pro své obyvatelstvo a to samozřejmě nějakým způsobem potom determinuje její chování a ona potom zjišťuje, že zase nemá tolik prostoru na některé nápady, které původně byly ve volebním programu. Ale po tomhle tom úvodu bych také chtěl říct, že jsem si vědom toho, že jak je naznačováno v tom úvodu této akci, že samozřejmě globalizace je velká výzva, že samozřejmě problém bohatnutí bohatých a chudnutí chudých je obrovský sociálně politický problém, ale já podotýkám, on je to problém i ekonomický, protože kolečka globální ekonomiky se nekroutí a to je naší taky, mimo jiné proto, že když příliš velkou část toho bohatství dostává to příslovečné 1% nebo možná 1 promile, tak ono kromě všech těch politicko-sociálních dopadů to má jeden dopad technický, oni v zásadě už to nejsou schopni tolik spotřebovat, oni chtějí investovat a investovat do něčeho, co zase přináší další peníze.
Když to ti, ta velká většina, která většinu těch peněz, které dostane, vezme a prostě pohání kolečka ekonomiky, najednou nemají za co utrácet, může se to vyřešit dočasně půjčkami, a to jak pro obě dvě strany toho problému, to znamená těm středně příjmovým a chudým se půjčí, aby mohli konzumovat, a pro ty bohaté se vytvářejí virtuální schémata, aby měli minimálně pocit, že stále více bohatnou, byť ne vždycky je to pravda. To jsou samozřejmě velké výzvy a já se přiznám, já bezpečně nevím, jak by se měla vyřešit globální politika. Co si myslím, že vím, jakou politiku by měla dělat nová vláda, ať už to bude menšinová vláda ČSSD nebo nějaká koaliční, proto aby naše země nějakým rozumným způsobem fungovala v rámci Evropské unie, v rámci globalizovaného světa. A já si myslím, že pro sociální demokraty by to neměl být problém, protože to je přece ta tradiční debata, sociální demokraté už dávno pochopili, že to je o cestě a nikoli o tom cíli. A to znamená, že není moc produktivní pro tu vládu zpochybňovat systém, i se nám nemusí líbit, ale snažit se v rámci toho systému najít co nejdůstojnější místo pro naši zemi, její lidi, a samozřejmě snažit se taky ten systém kultivovat, ať už u nás, anebo že se budeme podílet na těch iniciativách, které ve světě směřují jaksi k větší kontrole toho globálního kapitalismu. Co tím mám na mysli? Například dvě věci. Boj s daňovými ráji, což je nepochybně velmi legitimní cíl, ale jako pokud bychom to dělali sami, tak budeme jako Don Quixote. Pokud budeme podporovat úsilí Evropské unie, budeme se podílet na evropské integraci a na těchto iniciativách, tak samozřejmě obchodní blok, jeden z nejbohatších s 500 miliardou obyvatel, už je o něčem naprosto jiné. Další takovou věcí je daň z finančních transakcí, což je výborný nápad, akorát z mého hlediska to má jeden problém. Já nezdílím nadšení zejména francouzských socialistů, že je prima nápad to zavést pouze v jedné zemi. Tu věc by bylo optimální zavést globálně, to je nejlépe na celé planetě. A pokud to nejde na celé planetě, tak aspoň v rámci celé Evropské unie. Ale pokud to budou zavádět jednotlivé země, tak smutným výsledkem také může být to, že akorát ještě zvednou obrat a zisky v londýnském City, což je reálné riziko. Ale to jsou samozřejmě věci pro debatu. Ale zpátky do naší země. V naší zemi čelíme v zásadě až takovému problému a je s podivem, že nikdo to té minulé vládě nevysvětlil, protože je to v každé učebnici hospodářské politiky a je to ta jednoduchá věc, že hospodářská politika v normálně fungující zemi a dokonce za civilizované pravicové vlády funguje tak, že ty její tvůrci jsou si vědomi, že sledují simultánně několik kontradiktorních cílů, to jest většinou je to růst, maximální zaměstnanost, co nejnižší inflace, udržení sociální soudržnosti a samozřejmě také fiskální stabilitu. A velmi pokorně vědí, že když se koncentrují na pouze jeden z cílů, tak se jim rozsype plnění těch dalších. Tady Miroslav Kalousek nám téměř učebnicově předvedl, co se stane, když se sdělí, že jediným cílem hospodářské politiky je snižování deficitu a dokonce ne veřejných financí, ale pouze státního rozpočtu, no tak samozřejmě ta vláda selže v plnění těch dalších cílů, což je vidět, protože hospodářský růst nemáme, máme propad, nezaměstnanost je vysoká, a sociální soudržnost na samé hraně a jedině inflace je zatím jakž tak v pořádku, ale to je spíše díky tomu, že máme obrovské importy levného zboží z Čínské lidové republiky a z dalších zemí.
Co by měla dělat jiná vláda? No, především by neměla, není to tak jednoduché, jak občas přijdu novináři, že tedy opakem té politiky je, že se ta příští vláda zaměří pouze na jeden cíl. No, pak by samozřejmě ona také selhala, protože by se jí třeba rozsypala fiskální udržitelnost nebo nějaké jiné cíle by nebyly splněny. Čili musí si pokorně přiznat, že je to hod multikriteriální optimalizace a musí ty cíle sledovat všechny. Samozřejmě ve srovnání s tou minulostí my chceme o něco větší důraz samozřejmě vložit na hospodářský růst a zaměstnanost, samozřejmě při udržení jaksi fiskální stability. A proto je ten důraz na to, že se sociální demokracie hlásí k splnění maastrichtských kritérií, to znamená udržovat deficity veřejných financí pod 3%. Já bych tady chtěl říct jednu věc. Občas někteří mají nápad, že by ta vláda si měla půjčovat a měla stimulovat hospodářský růst touto metodou. Musím přiznat, že tohle je jeden z mála bodů, kde naprosto souhlasím s bývalým ministrem financí Miroslavem Kalouskem, protože to by byla nejrychlejší cesta pod nějakou nucenou zprávu, ať už by ji prováděl Mezinárodní měnový fond, ECB, Trojka nebo nějaká jiná instituce. Protože přece ty finanční instituce fungují tak, že nejprve radostně té zemi půjčují, píšou z pozitivní zprávy, jak to všechno šlape, úroky jsou nízké. A když toho tam začnou půjčovat hodně, no, tak to by bylo, aby se nezačalo plýtvat. A pak začnou psát ty zprávy o tom, že se plýtvá, což se plýtvá, a najednou to všechny zjistí, oni řeknou, musíme zvýšit úroky a ta země se dostává do dluhové pasti. Čili to by nebyl úplně dobrý nápad a je třeba se ho samozřejmě vyvarovat. A jaké je řešení tadyhle toho problému, když není jednoduché řešení stimulace fiskální? No, těch kroků, které by ta vláda v té hospodářské politice měla udělat, je celá řada. První věc je vrátit vážnost domácí poptávce. Jednu z největších hloupostí, kterou tady provedli Kalousek s Nečasem, a je to doložitelné jejich výroky, že oni se totiž domnívali, že když budou dělat fiskální stimulaci, takže to akorát povede ke stimulaci dovozu. Protože oni si mysleli opravdu upřímně, že každá extra vydaná koruna například na důchody znamená, že se o 70% o 70 halířů zvýší poptávka po dovozech a pouze o 30 halířů se zvýší poptávka po domácí produkci, ať už zboží nebo služeb. Za to patří velký dík paní doktorce Růženě Vintrové, která bohužel v těchto dnech zemřela a má v pondělí pohřeb, ale loni nám napsala výborný článek o tom, že je to vlastně skoro naopak. Je u těch domácností, pokud oni dostanou další korunu, tak 60 až 70 halířů dají na domácí poptávku a pouze 30 až 40% jsou ty dovozy. Nebudu teď začežovat technikáliemi, je tam samozřejmě trochu problém, jak to spočítat, je tam problém, že nejsou jenom přímé dovozy, jsou i nepřímé dovozy a tyhle ty věci. Nicméně je to skoro naopak a oni od téhleté hlouposti, ke které všichni poklonkovali, tak, včetně novinářů, zejména paní Zlamolová, ta recyklovala tuto hloupost hrozně dlouho, tak se byl strašně negativní přístup té domácí poptávce a oni měli pocit, že všechno vyřeší exporty. Nevyřeší. Domácí poptávka je důležitá. A když k tomu ještě přidáte strašení lidí, kdy ti lidé nereagují jenom na takové ty racionální kalkulace, kolik mají peněžence, ale reagují také na očekávání. A když mají negativní očekávání, jejichž vyvolávání byl mistr především Miroslav Kalousek, tak samozřejmě oni udělají to, co lidi dělají, když jsou vystresováni.
ty peníze odnesou do nějaké banky, třeba tady k panu Michlovi, anebo si je nechají ve Strožilku. Tak. Ale každopádně má to negativní dopad na HDP, prostě neroste domácí poptávka. Čili s tím je třeba něco udělat a nebude to úplně jednoduché, protože ta výzva není jenom o tom, že se vrátíme k valorizačním schématům pro důchodce, jaké panovaly předtím, než je ta minulá vláda zrušila, ale, a to je nejtěžší, bude nutné, jak si občany přesvědčit, a to úplně jednoduché není, že se nemají mít strach v budoucnosti, že pokud jim bude těžko, že je tady stát, který je schopen jim v těch těžkých chvílích pomoci. A to, důvěra se ztrácí strašně lehko, ale buduje velmi těžce. Já musím říct, že jsem něco podobného řešil, ale ten úkol byl výrazně jednodušší. Když jsem byl ministrem zemědělství, tak za mnou přišel předseda agrární komory Jan Veleba a říkal, že konzumenti mají strach jíst kuřata a že by si měli jít před kamery a předvést tím, že se nemají čeho bát. Tak jsme to udělali a měli jsme úspěch. České obyvatelstvo skutečně neomezilo příliš konzumaci kuřat. Nicméně to neznamenalo, že nebyl dopad. Ten dopad byl v tom, že v Itálii, kde se obyvatelstvo nechalo omámit, přestalo je konzumovat a oni to sem tlačili za dumpingové ceny. Tady musím říci, že v té celkové spotřebě je to ještě výrazně komplikovanější než u těch kuřat. Tak je tady další věc, co je třeba udělat pro tu hospodářský růst, a to je opět získávání přímých zahraničních investic s důrazem na to, aby to byly výroby s vysokou přidanou hodnotou a s podílem vědy a výzkumu, strategické služby a samozřejmě mělo by to být ze všech stran, a to včetně asijských zemí. Největší potenciál pro nějaké rychlé získání zahraničních investic je v Čínské lidové republice, protože ty investice sem nepřišly z čistě politických důvodů. A nebyl to tentokrát pan předseda vlády Nečas bývalý, ale pan bývalý ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, který se aktivně staral, aby tady žádné nebyly. Jestli to byl úmysl nebo jenom vedlejší produkt jeho jiných cílů, to neumím úplně posoudit. Je to samozřejmě podpora exportu, přičemž hodně se vede debata o tom, jak budeme exportovat mimo Evropskou unii, a některé pravicové politické strany už občas podávají tak, jakože se vyvážeme od toho zlého Bruselu. Já bych chtěl říct, že takovéhle úvahy jsou čistý nesmysl. Náš primární exportní trh jsou země Evropské unie. To číslo bylo 81%, s Chorvatskem bude zase o nějakou desetinku větší, protože to vstoupilo teprve letos v létě. Nicméně přesto samozřejmě má smysl se snažit o expanzi na jiné trhy, zejména země BRICS a další, Turecko a podobně. Je to prostě proto, že trhy Evropské unie jsou obsazené se zavedenými firmami a české firmy mají problém se dostávat do vysoce ziskových odvětví, do finalizace investičních celků, a přece jenom mimo EU jsou ty možnosti občas větší. Samozřejmě také rizika. To však nic nemění na tom, že ta hlavní práce je třeba udělat v rámci EU fungování jednotného trhu přístupu k eurozóně. Naším prioritním cílem nebude, aby jsme rychle vstoupili do eurozóny, to není nutné, ale naším cílem je to, abychom udělali všechno pro to, aby eurozóna fungovala, protože je to náš hlavní exportní trh, a aby jsme tam eventuálně vstoupili někdy později mezi lety 2019 až 2021 a v mezidobí dělali kroky, které to spíše umožní, než ty, které jak si to budou v budoucnosti brzdit. A už abych nemluvil příliš dlouho, ještě se trošku vrátím k těm daním. To, co tady říkal pan Michl, byla taková lehká demagogie, nebo možná ani ne tak lehká, protože
pokud budeme, neodejdeme od hesla, že čím jsou nižší daně, tím je to lepší, tak se nepohneme dál. Protože to by potom nejlepší bylo odjet do některých afrických zemí, kde jsou často daně nulové v podnikání a přesto se tam ti investoři nehrnou. Ta zásadní otázka, kterou je třeba diskutovat a která je legitimní, daně co za ně. Protože ty daně by měly být na to, že ten stát za ně něco dodá. To znamená bezpečnost, materiální, nemateriální infrastrukturu, kvalifikovanou pracovní sílu a všechny tyhle ty věci. Protože tam někteří ideologové nechtějí investiční pobídky, abychom lákali investory. Na to bych chtěl říct pouze jedno. Investiční pobídky jsou cena za nefunkční stát. Severské země většinou investiční pobídky dávat nemusí, protože investoři přijdou i bez nich. Protože vědí, že jdou do prostředí, kde je infrastruktura, kvalifikovaná pracovní síla, předvídatelné soudnictví. A pak potom nikdo žádné pobídky platit nemusí. Pokud to tak není ovšem, tak zcela logicky chtějí kompenzovat. Ale mám pocit, že jsem mluvil až moc dlouho, téma je široké, takže předám slovo paní docentce Šedlíkové. Děkuji.